Příběh o dvou stříberech, Baxtrixovi a Herdinovi. Tito dva stříbeři bydlí spolu, ale jen jako kamarádi. Ale po nějaké době si začne Herdin uvědomovat, že Baxtrixovi cítí něco víc. Ale do tohoto příběhu se zaplete jedna dívka. Jo, aha, tak nic, no, tak už je to normální moc. Jaká dívka, fuj! My chce... Oh, fajn, dobře. Jak unese Herdin, že Baxtrix miluje někoho jiného? Hej, to děláš G ze mě? Jak bude reagovat Baxtrix, až zjistí, že ho Herdin miluje? Čtěte a dozvíte se. Wow, už jsem nadrženej celý, ty vole. Úprava. Herdin je vyučený doktor, v domě spolu bydlí jen Baxtrix a Herdin, vedry ne. Budem teda žít v fiktivním světě, kdy tahle domácnost funguje jenom se mnou a s Baxtrixem uvnitř. Aniž by se všechno kolem nás rozpadlo a zhnilo a tak podobně. Počkej, musím jak Bax. Pavle, já už půjdu spát! Řekl Štěpán po skončení Savvarsu. To je nějaké divné. Štěpán chodí spát vždycky později než já. Šel jsem si taky lehnout, ale nemohl jsem usnout. Hlavou se mi pořád honilo, jestli je Štěpán v pohodě. Možná si říkáte, že jsem divnej, ale já ho beru jako mladšího bráchu. Bojím se o něj, i když je dospělej. No, to je pochopitelný, no, on je tak jako trochu, no to je no. Zbudil jsem se asi ve 3 ráno, bylo mi hrozně špatně, bolá mě hlava. No, seděl jsem se a postel začal se přemýšlet, co mám dělat. Už jsou skoro 3 ráno a já pořád nemůžu usnout. Čumím do zdi a přemýšlím nad Štěpánem. Ach jo, proč mi přijde divný, že šel spát dřív než já? Jsem vůbec normální? Nevím proč, ale musím se raději podívat. Moje myšlenky přeložilo zavřání dveří, ve kterých se objevil Pavel. Štěpáne, ty nespíš? Zeptal se zvědavě. Řekl jsem mu, jak mi je a jeho reakce mě fakt překvapila. Už se nechoval tak bezcitně, jako znáte z videí a streamu. Vypadalo to, jako by mu to bylo líto, že se cítím dobře. Když jsem otevřel dveře, uviděl jsem Štěpána, jak sedí na posteli a dívá se na mě. Zeptal jsem se, proč nespí. Hned jak mi to řekl, musel jsem se ho zeptat, jestli mu můžu nějak pomoct. Bylo mi ho líto, to je u mě nezvyklé. Všichni mě znají jako toho bezcitného hráče lolka, ale takový já nejsem. Nejsem, mám velký srdce. A velký péro. To přece nemůže mít bezcitný člověk, ne? No víš, že mi to trochu blbý, Pavle, ale nemohl bys si tu se mnou chvíli zůstat? Řekl. Okamžitě jsem mu řekl, že na tom není nic divného, že tu rád zůstanu. Sedli jsme si do postele a povídali jsme si. Po chvíli Štěpán usnul, zakryl jsem ho a odešel jsem si lehnout do svého pokoje. Zbudil jsem se a bylo mi fakt blbě, snad ještě hůř než v noci. V tu chvíli se otevřely dveře, byl tam Herdin. Přišel k mé posteli a ptal se mi, jak je. Když jsem mu řekl, že ještě hůř než v noci, sedl si na postel a řekl, že se na mě podívá. Chvíli mě prohlížel, pak řekl, ať chvíli počkám a odešel. Štěpán mi řekl, že mu je fakt blbě a bolí ho hlava ještě mnohem víc než včera. Musel jsem ho vyšetřit. Sáhl jsem mu na čelo, které úplně hořelo. Řekl jsem mu, ať chvíli počká a šel jsem mu pro nějaký léky. Udělat čaj a ještě jsem vzal teploměr. Popravdě jsem docela rád, že jsem šel na doktora. Já a doktor s těmahle rukama, jo. Ty vole, třepou víc jak Tokio. Vyšel jsem po schodech a šel jsem do Štěpánova pokoje. Ty zvuky z lolka mě serou. Přisunul jsem si židli k jeho posteli a dal jsem mu teploměr. Nakonec se ukázalo, že má horečku. No shit. Pavel se za chvíli vrátil a dal mi teploměr. Řekl, že mám to horečku a pro mě nějaký lék a zhrnek s čajem. Teď by si měl odpočívat a dneska se vykašlat na streamování. Řekl svým klidným hlasem. Já mám totiž klidný hlas. Pořád. Hlavně když hraju lolko. Ale chtěl jsem pokračovat ve větě, ale on mě přerušil. Štěpáne, žádné ale. Já jsem doktor a vím, co by se mohlo stát, kdyby si se neléčil. Štěpán se na mě zlobil, protože jsem mu řekl, že se má dneska vykašlat na streamování. Ale já se jen bojím, aby se z té jeho chřipky nevyklubalo něco horšího. Někdy mi opravdu přijde, že se chová jako hrozný děcko. Přikryl jsem ho a odešel jsem streamovat. Už byly 2 hodiny odpoledne a já jsem si vzpomněl na Štěpána. Už zase. Šel jsem za ním, ale když jsem otevřel dveře, uviděl jsem ho, jak spí. On je tak hrozně sladký, když spí. Už jsem měl hlad a tak jsem ho šel udělat. Šel jsem udělat jídlo. Najednou se za mnou objevil Štěpán a já jsem se nehorázně leknul. Štěpáne, co tu děláš? Běž si lehnout, já ti za chvíli donesu jídlo, jestli teda chceš, řekl jsem přísným hlasem.
Aha, ok, takhle zním já přísně, v pohodě. Vím, že nejsem jeho maminka, abych mu něco přikazoval, ale já se o něj bojím. Když nebude ležet, bude mu ještě hůř a to opravdu nechci. Šel jsem za Pavlem, ale ten mě řekl, že si má mít lehnout. Vůbec nechápu, co mu tak vadilo na tom, že jsem za chvíli vylezl z postele. Ale on je doktor, on asi to má nějaký důvod. Vím, že mě má rád, no homo, a že pro mě chce to nejlepší, ale tak už jsem dospělý. Udělal jsem nějaký jídlo a šel jsem k Štěpánovi do pokoje. On mě ale řekl, že nechce jít. To je taková kurva nevděčná. Asi mu musí být hodně špatně. Chtěl jsem mu udělat aspoň trochu radost. A tak jsem mu řekl, že jestli chce, můžeme se dívat na nějaký film. Když jsme dokoukali na filmy, bylo už skoro 7 večer. Udělal jsem Štěpánovi čaj, vím, že se o něj hrozně starám, ale prostě mi ho je líto. To je všechno. Jo, je mi ho líto a chci mu opíchat anal. Vypil jsem čaj, co mi Pavel donesl, zakupoval jsem se do peřin a snažil jsem se ustol. Zbudil jsem se kolem 7 ráno, už mi nebylo tak špatně a hrozně bolelo je v krku. Nemohl jsem až skoro ani polikat, ale přišel mi strašně lidický jít za Pavlem, aby mě povol. Po pár minutách jsem to už nemohl vydržet a vylezl jsem z postele. Zbudil jsem se v 7. Zbudil jsem se v 7, to je fikce jako hovado. Ježíš. To je fikce, to je jak Pán prstenů tohle. Už jsem se zvedal z postele a v tom ke mně přišel Štěpán. Řekl mě, že ho hrozně bolí v krku. Tak pojď za mnou, sednul si na postel a já jsem mu znova sáhnul na čelo. Obávám se to, že má pořád horečku, to je divné. Podal jsem mu teploměr, který mu obavu potvrdil. Lehni si, řekl jsem mu a přikryl jsem ho. Donesl jsem mu čaj a paralen. Pak jsem ho pohladil po vlasech. Oh, to bude dobrý, snažil jsem se ho uklidnit. Vypadalo to, jako bych chtěl brečet. Ale Štěpáne, vždyť už jsi velký kluk. Usmál jsem se na něho, ale on byl pořád smutný. Chceš tu zůstat se mnou? Nabídl jsem mu, jen přikývl hlavou. V podstatě celý den jsem byl s Pavlem, koukali jsme na filmy a tak různě. Pak jsem usnul, když jsem se zbudil, všechno mě bolelo, hlavně hlava. Hnedka jsem polknul, ucítil jsem strašnou bolest. Teď se mi opravdu chtělo brečet. S utrpením jsem ležel v posteli a koukal jsem do zdi. Chvíli na to se zbudil Pavel. Když jsem se zbudil, Štěpán už byl zhůru. Ani mi nemusel nic říkat a věděl jsem, že mu není vůbec dobře. Dobrý ráno. Ale neodpovídal. Vezl jsem se z postele a šel jsem udělat snídani. Uvařil jsem čaj a vajíčka. Štěpán pořád ležel. Chceš taky jíst? Zeptal jsem se ho. Ne. Řekl slabým hlasem. Tak jsem mu aspoň podal čaj. Šlo vidět, že ho každé polknutí horkého čaje strašně bolelo. Přišel jsem k němu a dal jsem mu teploměr. Ten ukázal 39,2 stupňů Celsia. Wow, to má vedry zrovna teďka. To se mi vůbec nelíbí. Šel jsem do koupelny, vzal jsem ručník a namočil jsem ho do ledové vody. Vrátil jsem se zpět do pokoje a mokrý ručník jsem položil na Štěpánovo horké čelo. Tohle by ti mělo aspoň trochu snížit tu tvou horečku, řekl jsem mu. Dneska jsem celý den ležel u Pavla v posteli, jsem rád, že se o mě stará. Vůbec bych do něj neřekl, že se dokáže chovat takhle. První jsem si myslel, že v práci doktora se k němu nehodí, ale teď jsem si na 100% jistý, že ano. Bojím se, že má Štěpán angínu. Zatím tomu všechno nasvědčuje. Rozhodl jsem se, že ho pořádně prohlídnu a vyšetřím, abych si byl jistý, co mu je. Tak Štěpo, teď tě prohlídnu, abych se ujistil, co máš za nemoc, řekl jsem mu a on kývl hlavou. Když jsem ho kompletně prohlídnul, byl jsem si už skoro jistý, ale rozhodl jsem se, že Štěpánovi vezmu krev. Štěpáne, ještě ti vezmu krev. Řekl mi Pavel a já jsem se začal bát, což podle mého výrazu poznal, snažil se mě uklidnit. Tak pojď, tady si sedni, řekl jsem a ukázal jsem na židli. Šlo vidět, že se Štěpán bojí. Ale prosím tě, Štěpo, nemusíš se bát, ale ani uklidňování moc nepomohlo. Další den, takže Štěpáne, celé vyšetření i výsledky krve potvrdili, že máš angínu. O 10 dní později. What the fuck? Zvedl jsem se z postele a zapnul jsem počítač. Už hrozně dlouho jsem nestreamoval, tak jsem Štěpán by tebe by streamoval, kdyby měl v obě ruce odpáraný od těla. Tak jsem chtěl udělat aspoň malý stream. Po pár hodinách jsem se rozloučil a šel jsem si lehnout. Ještě předtím, než jsem usnul, jsem si na mobil šel zkontrolovat mail. Zde mě jedna věc opravdu překvapila. Byl to mail od ZR Games. Zval mě na Craft Call, tak jsem bez váhání odpověděl, že přijedu. Tento rok se Kravkou koná ve třech městech, Brno, Praha, Ostrava, a jsem se rozhodl, že naštívím všechny.
Jo, celý Bugs, ty vole, ten jezdí na každá všechny akce, na co může. Pak se odložil mobil a usnul jsem. Za poslední 2 týdny jsem si začal uvědomovat, že k Štěpánovi cítím něco víc. Začalo to tím, když mi přišlo divný, že šel spát dřív než já. Ale teď... Já ho mám rád. Ten jeho sladký obličej, když se usmívá. Když má radost. Ale tohle se nesmí nikdo dozvědět. Nikdo se nesmí dozvědět, že jsem se zamiloval do Štěpána. Že ten slavný streamer Herdin miluje Bugstrixe. To by byl můj konec. Vím, že nás plno lidí šipuje. Ale i tak. Dnes jeden Craftconu. Už se opravdu těším, až se potkám se svým fanoušky. Takže teď jen hurá na vlak. Když jsem si dorazil na místo, hned se ke mně se bylohou fanoušku, kteří zadonili o podpis a fotku. Asi 2 hodiny jsem se normálně podepisoval, fotil a povídal s fanoušky. Pak se ale stalo něco, co mu změnilo můj dnešní život. Byla to holka, jak nečekané. A ne obyčejná holka, byla to krásná, asi 170 cm vysoká blondýna. Hej, to se líbí mně! S krásnýma modrýma očima, dělaj si prdel, já miluju v téhle story Bugse! A to bylo ještě lepší, vypadalo to, že se jí tak líbím. Celý den proběhl v pohodě, zase jsem se podepisoval, fotil a povídal si a pořád mi vrtá hlavou ta krásná dívka. Když už jsem byl na odchodu, opět ke mně přišla. Já jsem Zuzana, řekla svým sladkým hlasem. A je to tady, já jsem se zabiloval do ní, jen ona je ta, kterou chci. Je mi smutno, mě se stýská po Štěpánovi, po té dlouhé době, co jsem s ním byl doma, já jsem gay. A musím ho mít, Ježíši Kriste. Okay, stop it.